Hele, vlastně jo. Poslední dobou tady mívám docela hlad, chtěl by to najít nějakého kuchaře. Tak co takhle udělat konkurs a najít nějakýho? To určitě můžem. Já jsem tady na ten konkurs, vařit teda úplně neumím, ale mám tady aplikaci a mám dobře objednávat jídlo. Bylo by to tady hned a podle mě je to pro vás lepší, jo? Mám takovou jednu svoji specialitu, která by vám tady rozhodně chutnala, a to je chleba s hořčicí. Tak já vám teda děkuju, no. Hele, na to, že tady bylo tolik lidí, tak teda nic moc, čekal jsem trošku lepší výkon. To by nikdo už nenapadá, jo? Hele, mě jako nikdo nenapadá. Ahoj! Co? Natálka? Co ta tady dělá? Natálka jo, ta umí vařit. Já jí tohle vůbec nevěřím. Jdeme udělat míchaný vajíčka. A můžeme servírovat našim hostům. Ahoj, já jsem Natálka a stávám se součástí týmu Sampy. A o tom, že neumím vařit, to už jim říkat nebudeme.